Je za 5:05, čas pro VIP zprávy. A začneme starými pověstmi českými. Ty zná asi každý z nás, co Mirku? Já ale nemám na mysli celé staré pověsti české od Aloise Jiráska, ale pouze dívčí válku, kterou upravil František Ringo Čech. Aha, tak si pojďme raději pustit reportáž. Vy diváci televize Prima jste měli vybrat jméno, které by mu nejvíce slušelo. A vyhrálo jméno Primus. Tak to máme radost, Leni. Tak teď si raději dáme kapelu Krištof, co říkáš? A její manželí jako správný rytíř šel vysvobodit. Musel překonat dav fanoušků a ani s frontmanem kapely Richardem Krajčem to na pódiu neměl jednoduché. Vše jste nám natočili a poslali vy, diváci televize Prima. Režisér Jan Ďurovčík nás pustil do divadla po týdnu zkoušení. Navíc se na jevišti potkávají zajímavé milenecké dvojice. Zpěvák, kterému talentová soutěž X-Factor změnila život a jehož písničku Impossible zná celý svět, dorazil do Prahy. Večer na Primě pokračuje českou komedií Jako jed. Dobře se bavte.